Již 8. reprezentační ples města Bochova se konal v místním kulturním domě v sobotu 23. ledna. Kulturní komise při radě města připravila pestrý program, ve kterém nechyběl prostor i pro předtančení a půlnoční překvapení. U vchodu přivítali příchozí zástupci města a každou z dam obdarovali růží. Letos byla i velmi zajímavá tombola, ve které nechyběla elektronika, ale i dobroty korunované zdejší dominantou. Dneska bychom měli mít dvojí předtančení, jedno už máme za sebou, a takovým tradičním tahákem jsou slosovatelné stupenky o hodnotné ceny, které lidi docela baví. Jedna z nejlepších cen je Hartenstein, dlouho jsem nevěděl, co by to mělo být, ale dozvěděl jsem se před malou chvílí, že by to měl být marcipánový dort. Hudební doprovod podobně jako v loňském roce obstarala kapela Karlovarka. O ples byl tradičně velký zájem nejen mezi místními. Ano, dneska máme všechny stupenky prodané. Většinou sem na tady ty plesy jezdí i přátelé z okolí, nejenom bochovští lidé. Ti, kteří mají o nás zájem, tak se přijdou podívat. Na plese vystoupila jako host karlovarská taneční skupina D-Team. Moderní tanec poznali především nadšenci počítačových her. Místní si připravili půlnoční překvapení. Jaké si překvapení před půlnocí má být, ale ti, kteří se ho budou aktivně účastnit, mě požádali, abych neříkal, o co jde, tak já to oficiálně nevím. V té době už nálada na sále gradovala.